Nazdar. Tak jsem ještě vyhrabal GTAčko London 1969. Nějaký nový mise v nějakém novém městě. Vůbec to neznám. Nikdy jsem to nehrál. A vypadá to tak trochu divně, takže nevím, co to bude. Dal jsem si tam češtinu, která není kompletní, snad v jednom a půl městě jenom. Tak uvidím, co to bude. Jaká to bude hrůza nebo nebude, jestli se vůbec někam dostanu, jestli mi to za 5 minut nespadne, to všechno může stát. Protože to musím hrát přes DOSBox. A ještě ke všemu, tady to menu je nějaký divně natažený, že tady není vidět ani celá obrazovka. Já tamhle vedle to vidím celý, ale je to taková nudle. Ale potom, když dám hru, tak ono se to spraví. A hraje se to maximálně ve 800x600, víc nastavit nejde. Takže já můžu jít do toho, tady si dokonce vyberu postavu. Mám si tady toho Charlese. No moment. Tady je totiž víc, já si tady můžu vybrat, tady jsou sami divný, tady jsou dva Elvisové. Tohle je nějaký mladý Elvis, takže 3. Tohle možná taky, sami Elvisové. No. Takže tady ten plešoun je divnej, tohle je úplně divnej, tohle je nějaký růžovej. Takže já si vemu tady toho jediného normálního. Odstartuju to jediný město. Na to. Zvedni telefon v Northeast. Sakra, jsem si tady měl ještě otevřít mapu vedle toho. No tak pojedu bez mapy tentokrát. No. Stejně vůbec nevím, co mě tady čeká, jak to bude vypadat. Trochu. Mám dostat výsledky z toho testu zpět. Jsou tvoje. Cože? What the fuck? Nic, jinak měla by tam jít i hudba, respektive rádia z CDčka. Ale to CDčko mi to nějak nežere, takže asi tam nepůjdu. Zatím jsem tam nic rádiového neslyšel. Ale výhoda je, když to hraju takhle v DOSBoxu, že je tam velká šipka. Co se píše? Telegram. Komunikace z budoucnosti. Ne. To měl být. Tak, hele, telefon. Jenom jeden, jo. Už jsi slyšel o kadeřavých dvojčatech? Oni potřebují nějaký franský skútr projekt svého starého drahuška. To znamená, že chtějí... Čím, že se to zobrazovalo? F10. F11 je rozlišení, jo. To mám na max. Takže F10. To znamená, že chtějí jenom jeden. Motorku dostaneš v Central Chelsea, uvidíme se, jestli jsi dobrý. Že by to úplně dávalo smysl se říct, nedá, co tady mají za bordel. Jak to, že to tady mají rozjetý, jsem to tady ještě nerozjel. Aha, ono to nebylo rozjetý, to vypadalo jako, že je to rozjetý. No nic. Ty auta mají zvláštní grafiku, to jsou takový divný. Od toho normálního GTAčka jsou prostě divný, jsou jiný. Jsou tak jinak jako vystínovaný. Možná upravená fotka, ale vypadá to tak nějak divně. No prostě jinak, rozhodně. Tak ale aspoň tady budu mít pořádný šipky. Skútr. Vezmi skútr k Harold Blá, který leží v Blá, jestli se mu budeš líbit, tak ti možná něco dá. A jdou po mně 2 poldové. Ježišmarja. Já jsem poprvé vkročil do téhle hry a už do poměru 2 poldové. A vemu si připravený skútr, ten jsem nikomu neukrát, ten tam prostě byl. A teda jako vůbec nejede. A ta kamera je tady furt stejně zblázněná. Ale, že bych to vzal zkratkou. Slyším nějaký zvuk, asi tam trošku nahlas víc. Asi takhle. Uvidíme. Slyším vrzání. Ale neslyším motor. Zvláštní. Ježišmarja, zase to ovládání. No vrže to pěkně teda. To vypadalo jako, že tohle je zeď a ono je to podlaha. No, musím zase na silnici. Hele, jsem tady.
Dobrý. Moc pěkný. Bramburky jsou dobře křupavý. Řekli Haroldovi, aby se do toho pečoval. Ale když si jedno z dvojčat usralo. Řekl Harold Nová Kolínská. No nevím teda. Co to je za hudbu? Ale šipka. Červená. Co to znamená? Jak to, že mám 0 korun? Oni mi za to nezaplatili? Co chceš? Listen, right. We're looking for a lad who can do his stuff. I've heard you're a bit tasty. No messing around or you get a slap. Co to děje? Remember, I'm the jinak tam je člověk a hejbe hubou, to je celý. So no messing around. Jsem jako dohrál. Dohrál hru do konce. Masio? Tak to bylo rychlej teda. Ani to nejde vypnout. Puste mě. Escape. On to fakt nejde vypnout. Tak jako čekal jsem všechno. Ale to, že tu hru dohraju za 5 minut, to ne. Listen, right. We're looking for a lad who can do his stuff. I've heard you're a bit tasty. No messing around, or you get a slap. Remember, I'm the monkey and you're the cheese grater, so no messing around. Dobře, nebudu na nic šát. A jenom si počkám. Tohle by mohla být cutscéna, ale to je blbost. To je nějaká chyba. To je chyba, protože mi to ukazovalo červenou šipku a to mi to přece ukazuje, až když mám všechno hotový. No, takže já si to asi nezahraju. Takže to, že jsem to spustil, že to šlo ovládat a hrát, ještě neznamená, že ta hra funguje. No. Ale je tady ještě jedna možnost. Jako hrát to v DOSBoxu, to, jak vidím, moc nejde. Hrát to ve Windows, to nejde vůbec, mám dojem. No počkej, ono to něco dělalo, když jsem to spouštěl. Co to dělalo? No to bylo celý úplně rozbitý. No ale mohl bych ještě to zkusit v emulátoru PlayStationa. Jenže tam to nechci hrát, tam to bude chudší totiž, než tady. No a tak co? Tak Escape. Nic. Enter. Mezerník. Teď ještě počkám, jestli mu to dojde. Protože předtím má to nějaký seklý úplně. To budu muset spustit asi nějak úplně znova. Jenže to dopadne podle mě úplně stejně. No škoda, no. Co s tím, ale? Ale data PlayStationová verze, tam se nedá moc toho zkazit. Teď se něco stalo, mu tam naskočil druhý ksicht a zase zmizel. No a každopádně tohle už se nerozjede. No co já s tím udělám, já to musím úplně vypnout. Co když máčknu tady nějaký klávesy, nic. No takže já musím vypnout DOSBox. Teď ho zkusím zapnout, zkusím to ještě jednou. Musím si to dát ale mimo. Tak CD-ROM připojovat už nebudu, protože to je podle mě stejně zbytečný. Takže udělám jenom toto, pak udělám CD GTA, CD GTA DOS. Tady to bylo GTA, tohle myslím. No mi to rozbilo nastavení obrazu. Teď je ten obraz malej, respektive správnej. No tedy když to spustím. To je zajímavý. Tak teď to opravilo to menu, už není ta nudle.
Tak dobře, takže já to zkusím ještě jednou. Nula peněz. Ale když něco ukradnu, tak bych měl dostat prachy, že jo? Ale ukradnu tady žlutý auto. 10. Dostal jsem 10 korun. Tak to funguje. Dobře, takže já si jedu pro tu misi znova. Tady vypadá, že pro jinou misi jít nemůžu, takže vemu si tohle. Jasně. Třeba u skútr. Nevím teda, proč potřebuju skútr, spíš potřebuju dovíst tu pizzu, nebo co to vezu tím skútrem, ne? No, dobře. No, dovezu skútr tam. Tady nikdo o jídle nic neříká. Až to tam dovezu, tak melou něco o jídle. To je zvláštní barevný auto, to je všechno takový zvláštní. Ježíš, ta kamera. No, Poldové se nezměnili, jezdí v něčím jiným. Řve jim to, skřehotá jim to hrozně. Au. A dělají stejné věci. Ježíš, aha, oni jdou po mě dva. Hezky zaparkovali vedle sebe. Jo, nech mě. Nastup, on se tam zblbnul, takže je to dobrý. Já teďka tady zajedu. Hotovo, mám 30 korun. Tak. No a teď mi to dá červenou šipku, což je pitomost. Co kdybych ho zabil? Tam asi neprojedu, tady přes ty kolíky. To zkusím. Neprojedu. A co když já se tady projedu? Najdu tady někde nějakou zbraň. Ještě jsem tady sice neviděl nikde žádnou bednu. Takže bych ho odprásk. Ono by se stalo něco jiného třeba. Kde se tady vůbec berou zbraně? Beru se tady vůbec. Zatím nevidím nic, je to divný. No, popelnici hezky kutálím, to je sice fajn. Ale já bych chtěl nějakou zbraň. Už, promiň, hele, to je něco na střeše, nějaká ryba. No, že bych měl dodělat tuhle tu misi prostě. A až potom se tady začnou objevovat bedny se zbraní, to je nějaká blbost. To se mi nějak nezdá. Nebo já se nechám zabásnout, já tady... Co se mi stane, když mě zabásnou? Akorát mi všechno seberou, já nic nemám, takže já tady zajdu pár lidí. Aby mohla být bedna zase vždycky, jak bývala před Poldama. No, ani neumím zajet, když chci. Musím jít po chodníku. Tak, takhle. Tak se mi to líbí, když jsem se z toho rozhodil. No, pojďte další lidi, pojďte. Nebojte se. Oni nejdou. Novininy? Je to možný. No a zase na druhou stranu, jestli je tady málo lidí, tak by se aspoň dalo líp jezdit. No konečně už jde po mě Polda, hurá. Tak a teď mě zabásní. Haló, Poldo. Tak jsou lidi. No naschvál jsou šikovní, že utečou. Konečně. No už jdou po mě dva Poldové, to by mohly být trochu schopný. Aha, dobrý. Tak, pojď, chytně. Hodnej. Jseš paznecht. No nevím, jestli tam tohleto je v originále. Zbraň mi nedali. To je jedna divná věc, že tady nejsou zbraně. Já prostě musím dotýkat scény, nebo co to je. Tam se mi to sekne a konec. No, to je škoda, jsem se ještě ani pořádně nerozjel a už jsem skončil. Kudy to jedu, pro boha? Nejedu to někam jinam. No, já jsem vlastně mě zabásl, že jsem byl daleko někde. No, takže teďka musím za ním. No a tím jsem
Tím jsem skočil. Můžu mu dát ještě pěstí, ale to asi na něj nedošáhnu. Došáhnu. Teď se mu nehejbe huba. No, hejbe trošku. Ale ty jsi zpomalený. A to chci odmáčknout. No, je to nějaký zpomalený, to už slyším, že je to blbě. On zase ptá, jestli hraju GTA 5. Ještě jsem ho nehrál, mám ho nainstalovanýho. Chci se k tomu dostat od začátku. Ale jak koukám, tak jsem se tady zasek. Budu muset zkusit tu PlayStationovou verzi, protože tohleto se nerozjede. Ještě se budu muset podívat teda na internetu, jestli je tam nějaký návod, jestli tohle to takhle má fungovat po té první misi, jestli má být hned cutscéna. To se mi nezdá. No ale stejně, kdyby to takhle mělo být, tak se tohle už nerozjede. Má zpomalenou držku, odmáčknout to nejde. Takže to je konec. No takže já se asi podívám, nejdřív se podívám na ten návod, abych viděl, co se děje. Potom pravděpodobně si stáhnu emulátor PlayStationa a zkusím to na PlayStationu, jestli se to rozjede. Tam by to mělo jít v pohodě. No ještě chvíli počkám, on teď jako dokecal, je zpomalený, tak teďka, že třeba se něco stane. Ale asi se nic nestane. Minule to aspoň probliklo. Já bych mohl nějak zrychlit tu emulaci, ale to jsem si taky nezjišťoval ještě, čím se to dělá. Jakýma F-kama. Možná. Vyzkouším teda F-ka, tím nic neskazím teďka. No, tak F-ka úspěšně nic nedělají. To bude asi s nějakou klávesou, no. No, vypadá to, že to seklí, no. No, takže to už nerozjedu. To je škoda, víc jsem to rozjížděl takovou dobu, já už jsem si myslel, že to ani nepůjde v tom DOSBoxu. A nakonec to šlo. A k čemu? Jenom abych udělal jednu misi. A konec. A podle mě tohle má být až na konci úplně, když dodělám všechny. No nic, no, takže já se jdu podívat teda, jak to vlastně má být ve skutečnosti. No. Takže co se tady stalo? Teď se to teprve... Hele, udělal jsem misi jednu z jedný. Takže ono jich tam víc nebylo. Co to je za blbost, tohleto? Havárie 10, přeje to 6. Únosy, krádeže, zastřeleno, zavražděno, bankovní loupeže. Jste za volovinu. No a teď se vyznat v té češtině. Mezerník je příběh. Co to je? Enter hra. Tak já zkusím enter hra. A jdu do dalšího města. Možná to tak má být. Dobře. No, vezmi telefon a můžu, řekne mi, co dál. Tak uvidím. Hele, už tady začínají věci. A už to není přeložený. To je stejně divný. U té češtiny bylo napsáno, že je přeložený první město a kousek druhýho. A tady už to není přeložený, tak tohle je jako druhý město. To jako přeložil jednu větu nebo co. Nevím, co to má znamenat, ale dobře. A tady už jsou bedny. Hele, bedna. No, tak tohle už vypadá jako hra? Tam to bylo nějaký intro, nebo co? Pistolka. No, takže si vemu misi. Tak. Já mám dojít k nějakému autu, který mi tam připravil a něco vyřešit.
A tamhle to je zase český. Prohlídni si pravou věc u mě. U mé dcery. Což je pravou věc. Čet jsem dobře. No každopádně stejně nevím, kde je jeho dcera. Možná to tak mělo být. Až na to teda, že to bylo hodně dlouho, hodně zpomalený a nechtělo se to rozjet. Tak to asi bylo dobře. Furt se mi to nějak nezdá, ale uvidím, až udělám teďka první misi, jestli to taky hned neskončí. Ale řekl bych, že ne, tady už to vypadá normálně. Tady jsou zbraně, hodně telefonů, lidi lezou do cesty už klasicky, takže to vypadá dobře. Tak, tady mi připravil auto. Tak, co pak chce? Jako kdyby mi to řekl jasně. Ale v tom, co mi teďka řekl, se teda moc nevyznám. Nějaký jejich vlastnictví. Hele, metná. Koukám všude. Pistole. Ale, info. To mě se bude říkat. No jasně, to všechno vím. Info brát nemusím. Tady asi nic úplně novýho od normálního GTAčka. Hele. Podezřele za parkovaný auto. To musím potom ukrást. Teďka nemám čas. Teďka jedu něco dělat. Ale bedna. Klíč od vězení. Jo, to potřebuji. A ještě vestu a budu v pohodě. Co to je? Zajímavé nové věci tady jsou. Už jsem skoro tady, ale jsou tady bedínky. Ty já si pozbírám samopal tak. A mění se zbraně? Jo, mění se furt stejně, tak je to dobrý. Co pak máme tady? Taky samopal. Aha, já jsem na začátku, takže ono mi to má dá 92. To už znám, tyhle triky. Potom, až v dalším mapě, už mi to dá jenom 20. Ale to znamená, že tady bude něco zlýho a já nemám vestu. Nebudeš po mně střílet? Co chce? Finishím. Je bezbraný, je v pohodě. On ještě se trefí tady s tím zaměřováním teda. Kurně. Já mám náboj dost. No, konečně. Tak, Poldovi se to nelíbí, co tady vyvádím. Ale, hele, info. No jasně, lakovna, no ale co pak tady je lakovna? Si jo, když tady, hele, počkej, tohle by mohla být lakovna. Tohle je ta garáž. Nejezdí mi do cesty. No, je to ono. Tady to máš. Dobrý, jako nový. To bude 100 peněz. 100 liber nebo čeho. Prostě 100 korun. Takže jsem se přelakoval. Můžu odevzdat misi. Doufám, že to bude odevzdání. Abych dostal prachy. On zase ptá. Moment. Jestli jsem hrál San Andreas. Hrál jsem ho jenom chvíli kdysi. A teďka jsem se k němu ještě taky nedostal. Skončil jsem u GTA Vice City. Pak jsem začal hrát zase od jedničky GTAčka. To jsem dohrál. A teďka... Ježišmarja, jo, ještě, že je tady plot. No tak tyhle mám taky asi povraždí. A teďka jsem objevil tohle, že ještě si dohraju. Tak. Cítni. Tak. A až tohle dohraju, tak pak je tam ještě nějaký další mise. Londýn. Hele, plamenomet. 1961, myslím, se to jmenuje. Tak to si ještě dám. No a pak bych pokračoval GTA 2, potom San Andreas. A potom 4, potom 5. A možná to vemu na přeskáčku, takže uvidím. Tudy bych neměl jezdit, abych měl jezdit po cestě.
grafika se mi zdá nějaká hrubší než u toho u té jedničky. Tam jsem to... Ježiši Maria, ono jde po mně trošku víc poldu. Tak to tam asi nedojedu živej. Ale tady bylo info, bych si teď asi číst neměl. Já potřebuji lakovnu. No a to tady teda v životě nemůžu najít. Ne, já musím jít do cíle. Nemůžu hledat lakovnu, když nevím, kde je. Hlavně ne širokýma ulicema. Tam budou zátarasy. Už to mám dost rozsekaný. Říkám ne širokýma ulicema. Tady, tudy. Dobrý. Doufám, že mě tam čeká nějaká... Ale tady bylo něco zeleného, není to lakovna. Ne, to bylo na zdi sakra. Ne, ne, doprčit, musím pryč. Mě zastřelí. Já nemůžu jít do toho svýho auta, to už mám zničený. Tady, já mohu ukradnout. Dělej. Ah, dobrý. Rychle pryč. No, teď nemůžu do lakovny, kdybych ji našel, ale já ji nenajdu, takže to je v pohodě. Co je tohle? Samopal? Ne. Hele. Já jsem v blbým úhlu. Ah, zbavilo mě to poldů, dobrý. No, moc peněz nemám teda. 3000, jo. No, mám jít k telefonu. GTA 6, jo. Oni o tom už něco napsali, že bude. Podle mě jsou to jenom dohady. Si vždycky někdo vymyslí a kdo ví, co to bude chtít. Podle mě o tom ještě nic oficiálně nikdo neřekl. No mně zatím stačí všechny ty GTAčka, co? Co mě ještě čekají? Nejvíce zatím těším na dvojku. Na jedničku jsem se netěšil, nakonec nebyla tak špatná. Na dvojku se těším, tak doufám, že nebude hrozná. Na Andreas se moc netěším, se mi moc nechce. Ale všude právě o tom jsem čet, že je to super. Tak tomu budu věřit. No a pak uvidím. To do mě našil. To jsem si nepřečet, co po mně chce. Měl bych s ním mluvit, jasně, tak já se s ním pokecám. Co chceš? Už je zase český. Jeden problém. Vyživaně úmysl, jeď tam, najdi. Tohle nechci, tohle. Najdi toho dementa. To jsou instrukce, najdi dementa, no. A co s ním, ale potom? Zabít, nebo jenom proplesknout. Zatím nemůžu porovnat, jestli se mi tady jezdí líp než v jedničce. Řekl bych, že by to mělo být vymakanější, nějak víc hratelnější než jednička. By se měli poučit trochu z chyb. Ne, že by to tady nějak předělávali, ono to bude vlastně úplně stejný. Ale trošku nějaký chybky upravit mohli. Zaparkované, jo. No, vlez tam. Tak. A už jdou popit zase poudové. Já jsem si tady nezobrazil tu mapu, já nevím, kde jsou ty lakovny. No, aspoň mě to nezdržuje, že? Nemusím hledat lakovnu na mapě, nemusím zjišťovat, kde jsem, kde je lakovna. Ale nemyslím si, jako, že to takhle přežiju. Násobič mám dva, klíč mám dobrý, takže mě zabásnout můžou. Já už jsem tady, jo. Hele, člověk. Já jsem si nepřečet, co s ním, sakra. Ne, ne. Dej mu pěknou nakládačku, dostan z něj, kde je ta druhá, no tak to je pěkně blbý teda. Tak teďka já se musím přelakovat, protože já ho nesmím zabít, já musím jenom zmasit. A když tady poměru poldové, tak to nemám šanci. Takže já musím najít lakovnu. No.
a takhle poslepu najít lakovnu, to teda nevím. Musím nějak na to logicky, třeba úplně dole by mohla být někde. Tak to není moc dobrý nápad, já pojedu úplně nahoru. Tudy nechci jet, přes most. To si matně pamatuju, tak si nepamatuju nic, jenom vím, že to jsou tam mosty. A nebo sebrat bednu, která mě zbaví poldu. To už je asi lepší najít tu lakovnu teda. Jednodušší. Dva poldové, taky by mohli časem mizet. A to je prostě moc přísný tady v těch GTAčkách. Tady prostě nemizejí poldové. No už jdou po mě tři, no tak to je konec. Co je tohle? Pistolka, sakra.